První opravdu velká kontroverze kolem Mistra Beasta se týká právě jeho nejstaršího kamaráda Chrise Avey Tyson. První kontroverze kolem ní začaly v moment, kdy si začala lakovat nehty, jo, a začala dávat fotky, jakože hej, nalakovala jsem si nehty, lidi byli, že hej, ty se nějak měníš, kámo, doteď si byl takový jako hodně striktní, jako redneck trošičku, jak to, co se děje. Časem se ale začal měnit kompletně celý vzhled Chrise, jo, nechal si narůst vlasy, jo, začaly se mu měnit rysy. On na to sám jako několikrát upozorňoval na Twitteru, jo, že začíná vypadat úplně jinak, než vypadal. A tím už se začali pomaličku fanoušci dělit na dvě skupiny. Ti, kteří absolutně nechápali, co se s Chrisem děje a jak mu přeplo, a ti, kteří ho prostě supportovali, nebo bylo jim to vlastně jako jedno, ať prostě si dělá, co chce, whatever. A tyhle ty spekulace potom utnul na Twitteru samotný Chris. Tím, že retweetl svoji fotku a oznámil, že je na hormonální substituční léčbě, a.k.a. prochází změnu pohlaví. Celý MrBeast tým stál pevně za Chrisem, včetně Jimmyho, který ho nespočetněkrát jako bránil na Twitteru. Jo, lidi častokrát psali, že Chris je noční můra pro MrBeasta, on psal, že to není žádná noční můra, je to můj kámoš, přestaňte být tak transfobní, kámo.